Takže tady Terek a Michal, vítám vás u dalšího dílu mé menší podsérie, a to podsérie Gorovi se daří ve vod, a mám tady bitvu, která se odehrává 30. prosince a tentokrát to malinko trvalo, než jsem se spavnul, protože ten den nějak ten server bugoval, takže nevím, jsem to hrál přes notebook a Wi-Fi, takže to bylo trošku poznat. Tak jo, no, je to stále 34, mám tady krásný los osmičkovej, takže jsem byl rád a původně jsem si myslel, že pojedu doprava do toho sektoru H1, 2, jak tam je ta IS-3 a Emil, ale nakonec jsem viděl, že se to, že hlavní síly jsou teda v tom sektoru D8, D9, tak jsem se rozhodl, že nepojedu dolů. Takže jsem si myslel, že pojedu tam, ale pak když jsem to tam viděl, tak jsem si řekl, že pojedu dolů. Takže jsem hlavně doufal, že nic nebude stát v tom, kde to tam je. Na tom H5, H6, takže to nenastavilo, ale zdá se, že ne. Jakož to jsou už pravděpodobně možná spotli. No. Jsem si říkal, že to tady musím rychle projet. A když nenastavili to ARL, tak mě snad taky ne. No. A povedlo se. Tím zemřela už naše 50 stovka, což bylo docela... Co mě to vadilo, protože přece jenom zásobník, tyjo, se docela hodí. Zvlášť takovýhle tank, takže... No. Říkal jsem si, že budu u toho mostu a zkusím to vám nějak postřelovat přes sidescrap, přece jenom 34, když to nepřeuhlujete, tak má... Tak sidescrapu ekvivalent pancíře někde kolem 500 mm, což je pěkný. Říkal, jestli vyjede, nevyjel, tak jsem si popojil já. Měřit a nevím, kam to vůbec šlo, to jsem fakt nepochopil, kam tady ta rána šla. No, ale mezi tím i strojka je skoro mrtvá. Co říkal, bude kill. Ale vidím, že jsem čumí pershing, léve. No, tak jsem mu to fouknul do věže za 400. Ukázal hezky bok věže, tak proč mu to tam nedá, takže sidescrap. Vidím T26. A dobím, bum, za 400, nice. A dokonce i kritický zásah, asi to byly pásy. No, a už si mě všímaj, a bum, koupil jsem to, co jsem udělal chybu. Moc jsem si vyjel, a byl jsem za to náležitě odměněnej. Ale bum, history, ding. A šel do garáže. Jinak tady ten replay je z verze 9.16, takže proto to vypadalo, že jsem teďka střílel přes ten kopec, jinak přes kopec nestřílím, přes kopec střílej sovětský tanky, ne já. No, ale jsem si říkal, no, jak jestli jsem najedou, tak jsem mrtvej. Ale no, modlil jsem se, aby jsem nenajeli. Možná jsem mohl být nahoře, ale já to přispíš přes Haldown, ale tady jsem trošku zariskoval a jak uvidíte, jak se mi to vyplatilo. Tady jsem teda koupil pásy. No, zkusil jsem to a pak jsem si později říkal, že to tady to nemělo ani šanci projít. No, tady hlavně musím pochválit naši Artinu, protože ta to tady hodně postřelová a myslím si, že to bylo další z důvodů, proč jsem ty nedajeli, protože se báli ty Artiny. A oprávněně, říkám, ta Artina tady odvedla nádhernou práci. Tak se potom můžeme podat do závěrečných tabulek. No, 34. Bum. A 420, bohužel nebyl kill, ve stejný okamžik vystřelilo, co to vystřelilo. M4, ale i tak. Tak, 1800 damage už a kolikrát jsem se vystřelil, nevím, teďka. Tady jsem to jsem taky nechápal, kam to šlo. A říkal jsem si, toho leva musím zničit, jo. Jako 100 HPček, no, a už toho to postavil někdo jiný, tady bohužel mě nevyšla deprese. Ale tady už to vyšlo. A dingnul jsem, to jsem fakt nepochopil, jak jsem mohl říct. C2 dignout do spodku, to jsem fakt nechápal tohleto. Říká, vystřelí, zkusí to. No, zkusil to, ale dignul, ale já ne. A fouknu, hned jsem mu to fouknu za 400. Tady v té bitvě jsem celkově jenom tak nějaký dobrý roll, že jsem nedával vůbec pod damage, že mě přijde. No, jsem si říkal, detrakej, to musím využít. Vyžička. Nevím, kam to šlo. To jsem asi přestřelil, fakt nevím. Co říká, to 26 mi tady hrozně vadí. Tu zničím jako první. No, taky že šel. Jsem jenom za 90, ale šel. A já jsem si mohl připsat druhý kill. A mezi tím naše
ne, to je Martina, ta M4 zničila tu T32. A říkal jsem si, jo, nám to prorazilo toho kopce, co se vám zkusit teď podívat. Přece jenom... Pak tam jako já to LKVčko a jinak mají cestu k základně volnou, ten levé. Jak tam na tom, no, levé skončil a si říkal, tyjo, to vyjde, to musí být. Byl by to krásný kill, bohužel. Nedoměřil jsem si a minul jsem. Tady s tím tankem, když nedoměřím, tak ty rány lítá jak u francouzských děl. To se fakt nedá s tím letit tankem. Jsem si říkal, čumí jsem to LKVčko nebo nečumí? Čumí se nebo nečumí? No, jsem si říkal, že kdyby jsem čuměl, tak už jsem to asi koupil. Vlastně je houfnice. Prototyp, jejich prototyp zůstal na základně, jak jsem doufal, že tam ta T29 a M4 to vám snad nějak pošéfujou. Ta M4 nehrála špatně. Bohužel později tam teda oba dva umřou a zase to zůstane na mě, no. A tady jsem si říkal, LKVčko je tam proti Artině, no, ta Artina ta se fakt nebojí, když tam takhle proti němu vyjela. Přitom, když by to LKVčko chtělo, taky smázne na ránu s tou houfnicí. No, taky že jo, skoro šel. Jsem říkal, elevace musí být, Artino, pojď sem. Jsem mu ještě poslal zprávu, aby věděl, aby ho sem nalákal, že on mě asi nevěděl, no, a šel. Za 200 a šel. Fakt tady ta Artina hrála dobře, schválně se potom třeba pojďte na jeho nick, ale tady mě dokonce poděkoval, což se moc na publiku nevidí, že vám někdo takhle poděkoval, když mu pomůžete. No. A zároveň ta jejich istrojka taky nehrála špatně. Nakonec získal si válečníka, dal 6 skillů a ten si říkal, no tyjo, naši ty jsou tady na ránu. Artina se postavila výborně, protože odsaď mu může krásně postřelovat a říkal jsem si, tyjo, musím to stihnout, no, taky i strojka už dostala a musím to stihnout, musím je zachránit ty naše dva, že oni tady ještě umřou. Přece jenom já na ránu nejsem, oni už jo. No, ten čtyřka už šla do garáže, a to říkal, i musím zničit, ten je dobrý. Taky že šel. Sice jenom za 130, ale dal si 6 killů, to je jich ISK, takže i strojka bych byl přesnej. No, to je 29 v high, jak jsem říkal. A jsem si říkal, tyjo, to prototypa teď musím zničit. Bohužel to nevyšlo. Párkrát jsem mi stalo, že jsem už dal za 500, ale tady to bohužel nevyšlo. Dostali mu 104 a říkal jsem si, tyjo, popřípadně ho zramuju, tyjo, než mě nedetrakne. Tyjo, 4 lístce, jak jsem si říkal, no, tyjo. Viděl jsem rovnou plochu, tak jsem mu tam poslal a šel. No, takže nakonec 5 kilů, ale... Těsný, bylo to fakt těsný. Tak jo, takže se jdeme podívat na závěreční tabulky a já vám teda poděkuju za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud nám zapomeňte ohodnotit, rád si vaše noci ji přečtu, bylo to dneska takový kratší teda, ale to tady ty videa z tady ty podsérie jsou a no, zase někdy u nějakého podařeného replaye. Ahoj!